Dobrý den, já bych se chtěl zeptat, respektive chci poděkovat panu Urbanovi za pěknou řádku o historii nemocnice Čáslavský. Akorát tam chyběl jeden rok, který je poměrně důležitý pro fungování nemocnice aktuálního stavu. To je 1.1.2014, nevím, jestli vzpomínáte, co se tehdy stalo. Je to odpovědnost politická, dokonce vyhráli jste, ČSSD tím vyhrála krajské volby a od 1.1.2014 byly zrušeny poplatky v nemocnici. To znamená, ta odpovědnost sociální demokracie, jestli to je úroveň krajská, republiková nebo místní, je poměrně velká zásadní. Pokud si dobře vzpomínám na zastupitelstva z minulých let, tak se tam hovořilo, že tato ztráta z těch poplatků byla 4 miliony ročně. To znamená, od roku 2014 Čáslavská nemocnice musí asanovat, respektive o ty poplatky přišla. To byla odpovědnost ČSSD, která tímto populistickým krokem, nebojím se toho říci, vyhrála krajské volby. To znamená 6x 4 je 24 milionů. Ano. My se tady bavíme o tom, že nemocnice musí být dotována 30 milionama ročně. To znamená, za 6 let tím vaším perfektním rozhodnutím, se kterým jsem nesouhlasil tehdy, jste uvalili všechny městské nemocnice. Je jich 5 v kraji středočeském. Mají finanční problémy. A je to způsobeno především, nebo jedním z důvodů jsou tyto poplatky. To znamená, v situaci, kdy dokonce ČSSD je na kraji, ve vedení aktuálním, a dostane peníze z Evropské unie, 150 milionů, na problémy s covidem, tak městské nemocnice, kam patří Čáslav, vy tam máte své zástupce, ČSSD, tak i přesto nejste schopni, aby nemocnice dostala na covid, dostala aspoň ten 1,5 milionu, který tady byla ta ztráta panem ředitelem vyčíslena, a nedostanou vůbec nic. To znamená odpovědnost krajská, republiková, místní. Takže to je takhle v krátkosti všechno. Myslím si, že ta historie je důležitá. Vím, že nemocnice je důležitá, porodnice je důležitá, ale odpovědnost sociální demokracie je poměrně zásadní. Takže bych na to chtěl, abyste na to reagovali, protože si myslím, že jste to vyslechli, ale reakce pana senátora, případně vás, bývalých předních představitelů ČSSD v té době, v roce 2011, myslím si, že jste u toho byli a věděli jste moc dobře, co se děje, a populisticky jste vyhráli volby.